Takže zdravím vás, dámy a pánové. Dneska se podívám, jak si stojím na politickém kompasu, protože jsem se tak trošku nudil, říkal jsem si, kde se asi zrovna momentálně nacházím. A tak jsem si udělal dva politické kompasy, jeden takový český víceméně, a druhý zahraniční. Když se podíváme na ten český politický kompas, tak tady už můžeme vidět, jak si stojím. A opravdu, když říkám, že jsem uh, levý střed, tak že jsem levost. Levý střed, takže vidíte opravdu levý střed jsem. A když říkám, že jsem liberál, tak samozřejmě můžete vidět, že jsem liberál. Tady když vidíte, to je autoritářství nahoře, to je libertariánství. Dole. Libertariáni by byli tady někde na těch posledních. A, a jelikož já jsem liberál a ne libertarián, tak jsem tak jakože pěkně uprostřed spíš tohle, se držím prostředka. Další věcí, které si tak můžete všimnout, je taky, že jsou tu umístěny nějak politické strany. Pak jsem tu odpovídal na nějaké otázky, bylo jich jenom 30, pak mi ještě nabízeli jich víc, ale říkal jsem si, to se mi nechce vyplňovat tak delece, takže nejenom na 30 otázek, a myslím si, že i když to bylo na 30 otázek, takže to celkem jakože tady na to funguje. Takže jakože je to tak, jak si myslím, že by to mělo být. No a pak je dole, jak jsem, uh, jestli jsem víc na západ nebo na východ, takže vidíte, že jsem víc na západ. A co se týče rozmístění politických stran, tak tady samozřejmě si můžeme všimnout, že Piráti jsou celkem napravo, ale to je dáno vlastně dvěmi věcmi. První je to, že šli ze starosty a starostové už jsou takové, ví, jakože uh, pravostředový, takže spíš Piráti šli více doprava takže to dává smysl, protože měli společný program, protože šli společně, takže práti, až jsou středoví, tak šli více, až šli více doprava, což je normální. A druhá věc je taky to, že práti jsou víceméně taková ta více než ideologická, tak je to pragmatická strana. Tedy když prostě jdete do voleb a před vámi byl Babiš, který, který plundroval kasu. Mimochodem, COVID taky vyplundroval kasu, že jo, všechny ty opatření a tak dále. A tak, pokud jste praktičtí, tak víte, že už nemůžete tak rozhazovat, protože piráti jsou zrovna strana, která chtěla mít vyrovnaný politický program, tedy aby třímy byly dostatečné, aby mohli pak zase aby na to všechno měli peníze, na co co třeba slíbili. Takže je takový t, nějaká ta vyrovnanost. Zkrátka otázka, kde na to vezmeme, je celkem důležitá a je celkem pragmatická. Takže to jsou takové dva důvody, proč jsou více v pravou, než by kdokoliv čekal, ale mimochodem je to víceméně posun v, v, tom, v tomhle směru, nikoliv posun nahoru a dolů a zároveň je to spíš jako, že spíš o to jedno, dvě políčka, víc ne. A když někdo říká, že piráti jsou komunisti, tak se podívejte, kde je uh, KSČM, -e že je úplně někde jinde a že zase se opět ukazuje, že piráti víceméně jako strana, když se na ní koukáme komplexně jako na stranu, tak uh, komunisté nejsou. Tak. Co si můžeme dále všimnout, tak je samozřejmě, že hodně stran, na které, vlastně, které tu máme, tak jsou více v těch autoritářských místech. A že asi nejliberálnější strany jsou tu zelení a právě piráti a starostové. Respektive hlavně piráti. A když se tady teda na to podíváme, tak Vidíme, že důvod, proč jsou vlastně pro mě problematické mnoho stran, které máme v politice, a proč bych je nemohl volit, je mimo jiné i právě tohle rozložení, že tyto strany jsou prostě až moc autoritářské na můj vkus a já jsem spíše liberál, a tak musím volit někoho, kdo je spíš tady na těchto pozicích. Takže se dostáváme k zeleným a pirátům. Co se týče zelených a pirátů a zase rozdělení, vidíte, že co se týče schody, tak jsem měl se zelenými o 1%, jako zhruba přibližně, o méně než 1%. A jsem měl větší schodu, ale zase, když si volíme politickou stranu, tak nejde jenom o schodu, jako 100%, ať mít největší schodu, ale jde taky o to, jaké, co je pro vás prioritou, a pokud je právě pro vás prioritou nějaké jiné otázky, než nabízí ta jiná strana, která je o něco, sice máte větší schodu, ale nemá tam ty priority, tak prostě máte problém tuto stranu volit. A nebo pokud si myslíte, že ta strana je více ideologická a vy nechcete, aby ta strana byla ideologická. Prostě existují tu ještě jiné aspekty. Nebo třeba korupce, která um, je více skorumpovaná, i když zrovna zelení moc s korupcí problém nemývali v minulosti. Ale jakože pokud bychom se jako rozhodovali k nějakou skorumpovanou stranu a některou, kde nej, ne, není skorumpovaná, nebo minimálně není tolik skorumpovaná, tak samozřejmě to tam může hrát taky roli. Samozřejmě u mě zelení, jakože ekologie je fajn, ale není to jediná věc, na kterou bych se zaměřil a prátí pro mě jako tématicky, jaké mají témata, tak jsou pro mě mnohem bližší než strana zelených. Uh, můžete si všimnout, že jsem taky celkem levicový volič, že na třetím místě mám ČSSD a potom ANO. U ANA chci říct, si, že ANO není zas tak špatný jako politická strana, kdyby tam nebyli někteří ti lidi, jako je třeba Babiš, jako je třeba ten uh, dement s tím deníčkem nebo zápisníčkem, který se pak našel, že jo, uh, s těmi podivnými zakázkami. A a tak dále, a tak dále. Kdyby tam nebyli ti debilní lidé a byli tam nějaký jakože normálnější lidé, tak vlastně ano, není to tak jako hrozné a kdyby tam nebyl babiš a tito lidé, tak by asi to odpovídalo i to zařazení toho a na asi na tom žebříčku. A, ale jak si můžete všimnout, máme tu další politické strany a čím níž jdete, tím více jsou podle mě takové hrozné. Což je správně, protože když jsem odpovídal na ty otázky, tak jde vidět, že to na to sedne. A můžeme vidět, že nízko tady mám komunisty i trikoloru, a tak ještě svobodní a soukromníci, že jo? Tak kdyby to nebyli svobodní a soukromníci, tak si myslím, že v tom autoritářství jsou ještě o něco výš. A zejména ti soukromníci by tomu ani nepomohli, ale spíš ti svobodní by to mohli tomu dát více toho libertariánství, ale ti v programu velice ustupovali, ale kdyby tam nebyli, tak si myslím, že by byli na úrovni tak SPD, Trikolora ještě, takže ještě horší. Ale jak se můžete všimnout, tak tady, jak máme ještě tu schodu, tak jedna strana tam chybí, protože se mi to už nevyšlo na obrazovku, kdy jsem to screenoval. A ta jedna strana je SPD, takže u SPD mám nejnižší prostě schodu, takže když já prostě jsem naštvený na SPD a trikoloru, že jsou to prostě dementi, tak je to prostě jenom dáno tím, že máme s má nej, nejmenší schodu, protože si s nimi nejméně rozumím, že jo. Takže proto mě asi nejvíc triggerují. Um, taky když tu vidíme, jak jsou zařazeny tak různě strany východu, západně, tak vidíme, že SPD je ještě, ještě více orient, orientováno na východ, tedy směrem na Rusko, než třeba KSČM, což takže jako, není to pro mě jako překvapením, já bych řekl, že jsou na tom jako s KSČM, SPD asi tak podobně, jak jsou orientovaní na východ. Ale tak. A zase trikolora, zase samozřejmě na východ. Což... Tak. No, každopádně to by asi měli. Projďte. Nevím, co bych na to asi měl říci. Myslím, že tohle naprosto sedne mému jakému si politickému přesvědčení, takže když někdo bude přemýšlet, co to je za člověka, je to komunista, protože občas zmíní Marxe, nebo je to pravičák, protože zase v nějakých ohledech zní až moc pravicově v některých věcech, jako co to vůbec je za člověka, tak tady vidíte, Shoduje se to s tím, co říkám. Já jsem, jak vždycky říkám, jsem sociální liberál, jinými slovy se tomu říká taky levicový liberál, co, což je le, um, levý střed. A vidíte, jsem v, le, v liberálním spektru i v levém středu. Takže myslím, že to naprosto odpovídá. Takže tento kompas, myslím, dokonce mě celkem dost vystihuje až na to, že bych tady asi kvůli právě mým preferencím, co je pro mě důležité, co jsou důležitá témata a proč stranu volím, tak by více vyhráli Piráti než Zelení, ale to už, to už je prostě, že tady nejsou ještě jiné aspekty, které ani moc pořádně nejdou zahrnout Ano, ono by to šlo zahrnout, dáte do otázky, jaké témata jsou pro vás důležitá vlastně, no. A ta otázka, ty, tu otázku jsem tam neměl. No, takže ono by to asi šlo udělat lépe ten dotazník, ale jakože tenhle jakože víceméně odpovídá tomu mému vidění světa. Takže já si myslím, že je celkem dobře udělaný ten kompas. No. A teď jdeme na druhou a to je zahraniční. Vidíte, že už tu mám anglicky a podle zahraničního jsem ještě více levičák a nejsem už tak středový. Což není zas tak jako divné, protože jak samozřejmě dobře víme, tak pokud to máte anglicky a tedy jdete směrem víc na západ, tak tam mají představu o levicovosti a pravicovosti jinou, jako jsem o tom dělal video, jakože problémy pravo-levého vidění světa, tak tady ho vidíme v reálu. Tedy vidíte, co se týče jako liberalismu a autoritářství, tak jsem zase úplně ve středu, <laughs> jsem uprostřed toho, takže tam jsem na tom úplně stejně jako třeba v Česku, ale co se týče pravolevého dělení, tak jsem hodně hodně vlevo. A to je právě dáno tím, pokud jste v Česku středový volič, víceméně, tak vás pošle to, to, tento politický kompas, kompas, který je více zohledňuje spíše tu americkou část populace a tak dále. Tak vás posune prostě více doleva a jste vyloženě levičák ze střed, ze středových voličů jsou levicoví voliči, podle nich z levicových voličů by snad už byli někde tady, prostě naši levicoví voliči by byli tady někde hození a čeští a potom naši pravičáci by naopak zase okupovali tady k nějaký ten střed, nebo tady spíš, protože, protože oni jsou prostě tak někde nahoře naši pravičáci, když Dobře, tady k někde ODS by byla ne, tady byl, byla někde ODS, no, tady v tom středu by byla asi. A, takže oni to mají tak posnuté a tady bych řekl, že to tady taky přesně odpovídá tomu, jaký jsem volič, až na to, že tohle je z pohledu třeba Američana. Kdyby se na mě díval Američan, tak mě vidí takhle. Kdyby, když se na mě dívá Čech, zase z pohledu Čecha, tak je to tohle, tak jsem víc se středový. A pokud já říkám, že jsem levý střed, tak mluvím o Samozřejmě, protože jsem v Česku a mluvím česky a mluvím že jo, většinou k českým, po případě, pokud mě sleduje nějaký Slovák, tak spíše k těmto voličům, kteří mají trošku takhle spíše posunutý ten kompas, než třeba k Američanům, kteří mi nerozumí a ti by zase řekli, že jsem hlavně teda levičák. To, co mě ještě hodně posunulo na levo, byly taky otázky, protože ty otázky jsou různé, co se týče toho, jestli vás zařídí na na levo, tak každý ten kompas měl jiné otázky a tato otázka, tady ty otázky, které mě poslali taky trošku více na levo, je samozřejmě to, že se tam ptali na korporace a jak se řekne korporace, tak já už mám v hlavě prostě nadnárodní korporace a k těm jsem mnohem třísnější, protože co se týče živnostníkům, živnostníků malého a středního podnikání, tak jsem jedno, Jednoznačně pro, a jakože určitě bychom měli být s nimi v pohodě. Nebo já jsem s nimi v pohodě, nemá, nemám s živnostníky, malými a středními podnik, podniky, prostě jsem, jsem s nimi naprosto v pohodě. Ale ve chvíli, kdy se jedná o nadnárodní korporace, tak jsou to takové ty uh, firmy jako Google, Amazon, Facebook, uh, Disney. Nestle, Microsoft a další. A problém těchto, těchto společností je pro mě samozřejmě to, že už tady nejde o svobodu obchodu, jako takového, ale jde tu, ale oni pokrývají ještě něco jiného, co nepokrývají ti malí živnostníci a, a drobní podnikatele, co nepokrývají a co se jich netýká, tak velké nadnárodní korporace, tak těch se to týká a to je, že je to jako firma samozřejmě, je to nedemokra nedemokratická struktura, která má ovšem velkou moc. A toto moc může využívat a taky mnohdy využívá k ovlivňování lidí a také a to je ještě mnohem horší, když se to stane, když začne prodůstat do politiky. Známe to například z Jižní Koreji, kde, nám, kde je tam těch pět nedotknutelných, což jsou takové ty největší firmy, které tam mají obrovskou moc v Jižní Koreji, protože jsou vlastně hlavními, jakože na nich stojí prostě ten rozpočet toho státu a jsou hlavním přispěvateli do toho rozpočtu toho státu a kdyby si prostě někoho znepřátelili, třeba Samsung nebo LG prostě, tak by měli obrovský výpadek příjmu, což si nechtí dovolit, takže tam už je to takový jakože hrozně problematický. Jižní Korea je ještě problematičtější, co se týče prodůstání velkých korporací prostě do do toho politického systému, do té politiky, ještě mno, na tom mnohem hůř než je Amerika. A tohle vidím prostě za velice problematické, když tu máme nedemokratickou strukturu, která se snaží prodůstat do politiky, a když tu máme korporace, které mají takovou moc, že můžou omezovat svobodu slova. Co se týče Jižní Koreji, tam například, myslím, že Samsung je dominantní prostě inzerent v různých novinách a problém je, že když někdo má problém se Samsungem a chtěl by to nějak jako řešit mediálně, například když mu dcera kvůli špatným špatným pomůckám na ochranu, jako všedělník a pracuje tam s chemikáliemi a má špatné pomůcky a dostane rakovinu a chce to dát Řekne: Tak politicky to asi nedám, tak to chce dát do novin. Tak noviny mu řeknou: Sorry, měli bychom velký výpadek v příjmu, protože Samsung je velký inzerent. Takže to se stalo prostě. A, a proto i Samsung, který vlastně více, více méně není jako třeba Facebook nebo Google, Google má své programy na, na, na různé věci a, a Facebook je podle mě Jakože já taky může do toho zasahovat, že jo? A, takže má má, taky své, má má taky své omezování slova v minulosti dané, takže prostě tyto korporace, kromě toho, že se můžou dostávat do politiky, jako ne demokratické struktury, do, dem, do demokratických vod, a tak samozřejmě také můžou ovlivňovat právě pak mínění a tak dále a tak dále a to je velice nebezpečné a proto mám k ním, k těm korporacím, jiný přístup a mnohem tvrdší přístup než k malým podnikatelům, kteří vlastně ani ze své s tím, jak jsou malí, nebo i střední, a nebo když jsou živnostníci, tak ti vlastně nemůžou takhle prostě manipulovat lidmi a nemůžou prodůstat do politiky, protože jsou prostě takový malí. Takže ti malí, tam jde o svobodu obchodu a tam jsem tomu otevřený, ale ti velcí, tam jsem už víc jako striktnější. Proto můj postoj je takový různý, a i když by někteří libertadáni mohli říci, no ale proč prostě z malého, když ho budeš podporovat, tak bude velký a budeme mít tu, tu samé problémy a tak dále, tak si říkám, neměl blbosti. Tohle je trošku, tohle je úplně o něčem jiném, to není o, o podpoře, to je o tom mít svobodu, ale zároveň bránit prorůstání do politiky, bránit prostě svobodu slova a tak dále. A pokud bráníme svobodu slova obecně a bráníme průstání biznesu do politiky obecně, tak to bude platit i pro to střední podnikání, které by vyrostlo v korporaci, tak to bude pro ně platit stejně jako pro dnešní korporace, pokud se tím budeme zabývat, protože to bude obecně, nebo to cílené na konkrétní prostě subjekty. Takže ať do nikdo blbosti. No každopádně právě proto, že jsem proti nadnárodním korporacím, z Protože mají moc, moc velkou moc, a tak právě proto mě to taky je jeden z důvodů, proč mě to šiblo více doleva, do kromě toho, že tu. nebo bych byl třeba, já nevím. Předtím jsem byl tady někde, třeba v tom českém, tak bych byl v tom americkém třeba někde tady, ale jako jsem proti nadnárodním korporacím, tak mi to dalo až někde tady jako ještě více, trošku. Trošku mi to ještě více šiblo tam. No, tak to bylo asi všem. To je jenom, aby, když někdo jak bude přemýšlet, je to komunista, je to pravičák, ten James je až moc pravicový, ten James je nějaký komunista, protože zmínil Marxe a myslí si, že Marx je až moc demonizovaný, takže to by řekl určitě komunista. Tak ne, komunista nejsem a už vůbec nejsem pro totalitu. Respektive takhle, a, ať to zní jako věrohodněji, komunista nejsem mít <laughs> středu. Tak, to bylo pro tento díl vše. A aspoň víte, na, na, čem jste, když vidíte mé videa, kde se bavím o politice, tak vlastně, jak, jak vlastně z, jakého, z jaké pozice já, jaké mám přesvědčení a z jaké pozice já vlastně mluvím o těch věcech, jak, jako jako člověk, abyste, si ne, abyste už jako si neříkali, je to komunista, je to pravičák, kdo to vlastně je, tak tady máte politický kompas, politické kompasy, které jsem si udělal, český a zahraniční, a buď se s mými názory můžete nesouhlasit, můžete souhlasit, to už je vaše věc. Já, já jsem vás budu těšit zase příště, takže ahoj.